České Budějovice. Nejlepší místo pro život v roce 2025. Pár minut od centra vznikne nový revoluční projekt první svého druhu, a to 191 bytových jednotek v kombinaci se zdravotnickým zařízením, školou a tělocvičnou. Rezidence u svatého Eliáše. Stabilní investice v klidné a strategické lokalitě. Bydlení, které oceníte, každý si tady přijde na své. Nejenom investoři, ale také mladé rodiny a lidé důchodového věku. Benefitů je tady opravdu mnoho. Proč je tento projekt vhodný přímo pro vás? Nízká cena za metr čtvereční, díky které se investice stává stabilní. Forma financování vás také potěší, no a garance meziročního zhodnocení je snad samozřejmostí. Strategická poloha nabízí dostupnost do centra za pár minut a velkou výhodou je úzel dálnice D3, který vám umožní komfort v dopravě, nejenom po Jihočeském kraji. Bytové jednotky všech velikostí, příjemné zahrady, výhledy na České Budějovice či do přírody. Projekt je opravdu zajímavý a velmi rozmanitý. Stavím domov, za kterým si stojím vlastním jménem. Ne na rok, ale na celý život. Pečlivý a zodpovědný přístup. To nejsou jenom slova, jsou to principy, které jsme si ověřili na stavbě Zlatý roh a toto přenášíme na novou stavbu s názvem Rezidence u svatého Eliáše. Děkujeme za vaši podporu.